Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Příběh, který se odehrává na slovenském maloměstě ve 30. letech. Drama ženy nesoucí si rány minulosti. Nebo úsměvnou detektivku z nejvyšších společenských kruhů. Demokrati? Místenka bez návratu? Nebo krok do tmy? V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.